Ne, musíme tam něco navolit, my nevíme, ne, ty vole, ty všechno, ty vole, ne. My hrajeme z hlavy, my to musíme najít, vole, no. Peťo, velkou ticho. Ujíš, podle bubnu nic nezjistím, když to nemáš, vole, to přesně. Napřed ti pustím přesně bubny a pak to pojede. Slyšíš to? Takhle pojedeš. Já jsem si nandal teda. Takže zase z hlavy. Neuděláš nic, když tu nejsi. Nezasloužíš nic. Abyste šílený, že nás šílený,